Vítejte u naší alkoholické politologie. Na úvod se opět omlouvám, že vypadám... No, jako kdybych se právě vrátil z Woodstocku, ale jak už jsem říkal, tak jsem na anime festu cosplayoval Ozáka a... Stále si nesu následky, tady tohle by mělo jít dohodné doby dolů. Ale říkám si, že když už vypadám jako Ozák, tak bych se měl domluvit nějaký focení, udělat pár fotek a potom to schodit, víte co. Zkrátka, dneska tu bude Woodstock, ale bez, pouze s legálními drogami. Dneska z Tmavýho domu. No, možná příště věci, možná příště věci Každopádně v rámci našeho centrismu si dneska popovídáme o současném americkém prezidentovi Joe Biden. Minule jsme řešili to, respektive v minulém videu, ne v minulém eh, krogovém koutku, v minulém videu jsme řešili to, že ex-prezident Donald Trump je oficiálně kriminálník, porota ho uznala vinným z. Podívejte se na to minulé video, myslím si, že si Duny docela zbytečně nakálel do vlastního talíře. Mohl se tomu úplně v pohodě vyhnout, ale tak... Hej, za blbost se platí. Dneska nicméně budu mluvit o Bidenovi. Budeme si hrát na nezaujatost a centrismus, ano, ale spíš z toho hlediska, že... Samozřejmě Biden neporušil žádný zákon, nečekají ho žádný soudy ale letos se mu povedly určitý přehmaty. No, letos, možná spíš letos slomeno loni prostě v poslední době, ale myslím si, že letos to hodně vyplavává na povrch. Ani vám nemusím říkat, že se chystají teďka v listopadu americký prezidentský volby. A bude to docela zajímavý, protože jak Biden, tak Trump mají celkem velký šance na vítězství. Některý Některý průzkum, nevím proč mi vypadlo slovo průzkumy. Asi to chce víc promazávat. Některý průzkumy víc favorizují Bidena, některý víc Trumpa. Explicitně záleží na tom, kdo ty průzkumy dělá. Samozřejmě problém, problém, Spojených států je, že ty průzkumy někdy nejsou úplně přesný, takže vždycky záleží na fůře proměných. Tak bych chtěl zdůraznit v Americe, vždycky u voleb záleží na středovém voliči. A prakticky v každém systému, třeba i v Británii, prakticky v každém systému, kde, kde jde především o dvě velké strany, které se tak různě střídají u moci, prakticky v každém demokratickém systému dvou politických stran, tak tam jde vždycky o středovýho voliče. Protože v Americe máte prostě lidi, dokonce celý rodiny, který vždycky volí republikány. A pak máte lidi a celý rodiny, který volí demokraty. Tradičně. Samozřejmě vždycky jsou tam nějací rebelanti, hele, tady celá rodina volí republikány, někdo se trhne a dá se na demokraty a vice versa to podobný na druhé straně. Ale vždycky, vždycky vítězství na tom, Kolik lidí kolem toho politického středu se tomu či onomu kandidátovi podaří přesvědčit? Protože to potom vyhrává volby a většinou jde o domácí politiku. Ale může jít i o zahraniční politiku, když ta zahraniční politika se bezpodmínečně týká vnitřku Spojených států. K příkladu, válka v Iráku byla. Válka v Iráku Bushovi málem prohrála volby. Málem. Nutno koncentrovat, tehdy byla Amerika furt na stranách 11. září, takže to dopadlo. No, velice těsně, tak jak to dopadlo, byť jsou ohledně toho jistý kontroverze, to je pak i možná téma na samostatný video. Nicméně, pokud bych měl vrátit zpátky k Bidenovi, tak Biden se v poslední době dopustil dvou velice podstatných chyb. Ta podstatná chyba číslo jedna je otázka Izraele a Palestiny. A teď prosím vás, je úplně jedno, jestli v tomhle tomu konfliktu jste na straně Izraele nebo Palestiny. Biden, Bůh ví proč, zvolil takovou zlatou neutrální cestu. On teda podpořil Izrael, protože Amerika vždycky podporovala Izrael. Ale tak nějak napůl. Čímž nastal podporovatele Palestiny i podporovatele Izraele. V politice nemůžete dělat věci jen tak na půl. Zejména v politice dvou stran. Samozřejmě, že jo, víc podporovatelů Palestiny je u demokratů, ale demokrati nebudou volit Trumpa, víc podporovatelů Izraele je u republikánů, ale, ale, vždycky jde o toho středového voliče. A problém je takový, že různí subjekty, který nadržují Izraeli, ale i ty, kteří nadržují v Palestině, jsou právě v tom středu, nebo kolem toho středu, protože nás tady je důležitý, nebavíme se o čirém středu, bavíme se prostě o plus minus kolem středu, ani moc napravo, ani moc na livo, prostě, jak máte čš, politickou osu, tak kolem toho středu, ok, což samozřejmě může být problém, protože, hele, je málo pravděpodobný, že pokud je někdo pro Palestinu, tak bude volit Trumpa, to je málo pravděpodobný, Donald Trump je zcela bezpochyby pro Izrael. Viděli jsme to za jeho funkčního období. Takže je celkem jasný, že podporovatelé Palestiny v rámci, jak už jsem říkal, to, těch středových voličů, takže Trumpa volit nebudou. Jedem, že Bidenovi by se mohli stát, bajdnovi by se mohlo stát, Bidenovi by se mohlo stát, že tady tyhle ty lidi zůstanou doma, že nepůjdou k volbám. Což samozřejmě může být problém, protože nemůžu vám doufám říkat, že podporovatelé Palestiny jsou především nalevo, a to se týká i americké politiky. A to pochopitelně pro Bidena může být problém, protože se mu tím stvrkne voličská podpora. A další obrovský problém je ten, že podporovatelé Izraele, kteří jsou taky kolem toho středu, že taky můžou zůstat doma. A nebo naopak připochodovat k Trumpovi, protože prostě vidí to, že je to pro ně ta lepší alternativa. Teď je samozřejmě diskutabilní, jak moc zvítězí ty priority, protože třeba v jiných ohledech se třeba s Trumpem neschodnou podporovatelé v Izraele uvnitř Spojených států, protože vždycky je to o nějakých, no řekněme, prioritách, jak moc vysoko je podpora Podpora Izraele na prioritě každého voliče. Hele, já bych chtěl možná konkretizovat, jak je to mění tak jako napůl s tím Izraelem. To se měl možná, možná říct, jak, jak jsem o tom mluvil, ale myšlenky mi tak někam jinam. Pojďte se. Jak už jsem říkal, Biden podpořil Izrael, protože Amerika to je taková, řekněme, americká tradice a je to konec konců dlouhodobá americká strategie. Jenomže v některých ohledech, v tom to brzdil Třeba v otázkách dodávek munice. Že si kladl podmínky, nebudeme vám dodávat munici do Izraele, pokud neuděláte tohle. V jednom konkrétním momentu dokonce řekl ne, žádná munice pro Izrael. Po kritice to přehodnotil. A to může být vážně problém. A udělat, prosím vás, tak, takhle... Já, já přemýšlím, jak to teďka to asi nejde říct úplně slušně, dobře, prosím vás, udělat takovou sračku ve volebním roce, to, to není strategický. Pojďte se. Mohl se zachovat snědem spíš k podporovatelům Palestiny a doufat, že to bude stačit. A nebo jet prostě tu americkou tradici, podpořit Izrael ze vším všudy, a říct si, že, že, by to mělo stačit, protože prostě ti nalevo, ti na nebudou volit Trumpa a při všem zůstanou doma. Samozřejmě je teďka otázka. Do jaké míry je ta strategie, do jaké míry by tady ta mnou popsaná strategie byla rozumná? Ale zároveň je otázka. Jestli je rozumný takhle strategizovat, co se týká zahraniční politiky po tom, co si teďka Biden navařil, by měl vážně zvážit, jak tady tu, podporu získat zpátky. Já si myslím, že právě tady to jeho balancování kolem Izraele, že byla právě jako snaha zvolit nějaký neutrální střed. Tady možná to vyvlává určitý vzpomínky na povídku menší zlo ze zaklínače, ale tady bych chtěl poznamenat já vám to nechci úplně spojadovat, ale počítám, že většina z vás to už sakra četla, ale v té povíce jde o to, že nakonec z vás realita donutí tak jako tak si vybrat a donutí vás možná si konců vybrat způsobem, jaký byste úplně nechtěli, takže to je možná taková věc, do které se teďka dostal Joe Biden, což není úplně hodná situace. Druhá věc, kterou Joe Biden toho řekněme diplomaticky ne tak úplně vychytel byla otázka Ukrajiny. Tady Joe Biden mohl využít svých prezidentských pravomocí a poslat Ukrajině nějakou munici a nějaké vybavení. Zajímavé, jestli můžu použít eh, rezervní sklad americké armády, ale prosím vás, prosím jednoduše že to takhle nazveme, protože to je zase, nechci zase odbočovat k, te, k dalším tématům, které tady, tady nechci řešit, ale mohl využít určitých pravomocí a Ukrajině poslat aspoň něco, zatímco ten papír na podporu Ukrajiny, který vázl v americký, ne, no dobře, to je jejich poslanecká sněmovna, ale prostě v kongresu, OK, kongres, americká poslanecká sněmovna, americký senát. Mohli jim něco zařídit díky svým prezidentským pravomocem, zatímco kongres řešil ten zákon, nebo ten papír, který se člověká voš, vorazítkovat a potom Sorry, pardon. Tady vidíte, že to účinkuje. Jsem měl velice, velice střídný obě, tohle je efekt. Znova, Biden mohl v mezičase improvizovat, zatímco čekal, než kongres schválí další podporu Ukrajině těch 6 měsíců. Vida, jednoduchá věta. a nevím, proč jsem se od toho zamotal. A jako přes díky tomu, že se jako v té době nic nedělo, tak Bayern působí jednak šíleně bez zubě a je jednak šíleně slabě. Samozřejmě, tady ten druhý problém, který vám popisuju, je z hlediska Ameriky výrazně menší než ten první, protože ačkoliv je Izrael doslova na druhém konci světa, jako není o tolik moc dál jako Ukrajina, co by mě zajímalo, jestli je to vzdušnou čárou blíž nebo dál od Spojených států, kdo se nudí, tak to může přeměřit. Ale prostě pro, prostě pro Ameriku je ten Izrael mnohem významnější téma než Ukrajina. Ukrajina to je pro ně prostě bývalý sovětský stát, který není až tak moc důležitý a je to spíš téma pro e, širokou geopolitiku zatímco Izrael. To není domácí téma pro Ameriku, ale je to velice blízko domácího hřiště, proto to tam bylo mnohem ožahavější. Celá ta diskuze kolem toho byla mnohem ožahavější. Zkrátka Joe Biden udělal ve volebním roce dvě stěžení chyby, kvůli kterým může ztrácet voliče. Teďka vidím jistou snahu o tzv. damage control. V případě Palestiny a Izraele se snaží dosáhnout nějaké dohody o příměří a také se začal velice akčně projevovat ohledně toho, aby byla zastavená palba, protože si uvědomuje, že může tratit na levo hlasy, ale zároveň se snaží vytvořit takovou dohodu, která by byla výhodná i pro Izrael, aby nestratil podporu u podporovatelů Izraele. Snaží se udělat nějakou catch-all dohodu a otázka pochopitelně zní, jestli mu to vyjde, protože problém je pochopitelně ten, že za Hamasu teroristi a za B ale co si budeme říkat v tom, v tom útoku na Izrael, jako smrdí v tom do, jisté míry ruská stopa. Samozřejmě ze všeho nejvíc v tom smrdí iránská stopa, ale jako ruská vodka je tam taky trošičku cítit, to si myslím, že není žádná novinka. Aby aspoň pil něco civilizovaného na nějakou podělanou samohonku z dřevěného sklepa. Ze zemljanky. Co se týče snah o svoje vlastní znovu zvolení, tak jednak Biden teďka musí žehli ty, tady tyhle ty věci, co jsem popsal a zároveň musí doufat, že se v Americe nestane nějaký pluser. Hele, nalijeme si čistý je jemu se podařila fůra celkem dobrých reform. Takže jo, ale otázka, jestli to bude pochopitelně stačit, protože Amerik, průměrnýho Američana, toho středového, ne nezajímají až tak moc nějaký reformy, ale jestli podle něj Amerika funguje líp nebo, nebo hůř. Tak je samozřejmě otázka, jak to takový běžný Američan cítí. Já, já jako střed to pochopitelně posuzovat nemůžu, takže tady se zdržuju komentáře. Je to, je čistě na tom, jak to, jak to cítí průměrný Američan. Samozřejmě je taky otázka, jak moc dokáže s celýma volbama zamávat teďka ten Trumpův proces? Z tohle hlediska bude muset Biden doufat, že zamává, protože jak říkám, ty čísla jsou takový všelijaký, co se týká, jako není absolutně jistý, kdo vyhraje A bude taky hodně záležet na tom, co se bude dít teďka, jak, jak bude na začátku prázdnin, jak bude americký kongres, sorry, kongres americké republikánské strany a pár dní předtím bude vynesený rozsudek, protože teď je krát verdikt poroty. A v takovýchhle procesů, nevím, nevím proč to vždycky trvá, ale u procesů v Americe je celkem normální, že třeba vynesení rozsudku trvá několik týdnů nebo měsíců. Proč pro boha? Ne, ne, nejsem amerikanista, takže si netu vám odhadovat. No, zkrátka je otázka, jak moc tady tohle tady tohoto Trumpa poškodí. jestli se podaří Trump prodat tu svoji historku, že je mučedník a že je tady porušována demokracie, nebo. Jako, hele, část republikánů říká, že prostě, když se ukáže, že je tam vinen, když bude odsouzený, tak ho prostě volit nebude. Otázka, pochopit, otázka pochopitelně zní, jestli Jestli je to teda za A pravda a za B, jaký, jaký další efekt to bude mít. Takže říkám, teďka pokud chce být Biden znovu zvolen, tak musí, musí doufat, že, že ty proměny, které jsou teďka ve hře, že se překlopí na jeho stranu. Což je pozice, která není závidění co se týká Donalda Trumpa, tak Donald Trump, pokud se chce, být, zase chce vrátit do úřadu prezidenta, tak musí doufat, že se mu podaří jakoby tady ty průsledy, které se na teď lepí, zahrát do autu. To bude ještě zajímavý. Já, já se ohledně tady tohohle snažím vyjadřovat nestraně, což teda ve svým důsledku znamená, že mi jak podporovatelé Bidena, tak podporovatelé Trumpa potom nadávají do čuráku. <laughs> To, to, je, to je prostě obecný problém. Ne, letos, letos nebudu dělat videa o, o volebních mítěch obou kandidátech. To minulé příliš dobrých ovocí nepřineslo. No, doufám, že to, to moje dnešní povídání mělo hlavu a patu. Prostě pointa je taková, že Joe Biden se dopustil několika významných chyb ve volebním roce který mu můžou být osudný. Můžou a nemusí. Bude šíleně zážet na tom, co se bude teďka dít v následujících měsících. Jeden velký průsad může tu volební situaci úplně otočit, ať už jedním nebo druhým směrem. Jeden velký pruser. Ty když velký průser, no. Tady bych možná rád vzpomněl je otázka, co prohrálo Trumpovi volby naposledy. Já si myslím, že COVID mu to prohrál, protože prostě to nezdádlo ukočírovat. Na je to je docela zajímavé, že se zase ty nezvládnuté protesty, které, prostě byly, byly, v Americe, že, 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 že takový, no všichni se to viděli, jak byly v Americe násilní protesty, tak to naopak zase lidi táhlo spíš k Trumpovi. Ta situace je šladně nepředvídatelná, takže je otázka, jak mu, jak, jaký konkrétní průsledek by to musel být. Asi by to musel být průsledek, který se dotkne celé Ameriky. Nevím, nějaký velký bankrot nebo teroristický útok. Ale zase je, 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 je otázka, kterým, kterým by třeba teroristický útok nasměroval americký veřejný mínění. Jestli se prostě Amerika semkne kolem prezidenta. Já nevím, teďka, hele, úplně, úplně fiktivní scénář Uh, ukáže se, že ruská GRU udělala v Americe něco, jako by naši odbitice. Tady bych spíš čekal, že se voliči přímknou k Bidenovi, protože Trump je k tomu Rusku slušně řečeno měkej. Takže to, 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 tohle bych spíš čekal, že se stane. Jestli tam udělají islamisti nějaký teroristický útok, tam bych naopak spíš čekal, že to lidi nasměr, nasměrují k Trumpovi. Takže. Protože... Já to vám nemusím říkat, všichni, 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 všichni víte, že co se týká radikálního islá, islámu, tak byl Trump mnohem, no prostě chtěl působit jako jako železná ruka, zatímco Biden to chtěl řešit, řešit, řešit nějak taktičtěji. Trump klidně vyhodil do povětří iránského generála, jen protože ho nasral, takže jako asi takhle. No, nevím, že jsem se tady zase rozkecal ex zbytečně déle, než jsem chtěl. Bylo nějak, to, to byl nějaký silný materiál. Tak jo, mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa.